Dobrý den, vítám vás v pořadu Na cestách, kde budeme pokračovat ve vyprávění o treku pod Everest v Nepálu. Dalším takovým významným bodem, do kterého jsme se blížili, byl Namche Bazar, což je velice známé místo horolezecké, což je takové poslední velké město nebo velká dědina před Everestem nebo před tím vysokohorským prostředím. Ten leží ve výšce zhruba 3,5 tisíce metrů nad mořem a leží v zajímavém místě, v takovém údolí nebo kuluáru svažitém, a postupně je budován na jednotlivých terasách nad tím jádrem města. Se budou další domy a on se ten Namche Bazar se rozrůstá do docela velkého sídla. Obyvatel tam neustále přibývá tím, jak tam chodí každoročně spoustu turistů, takže je tam prostor k výdělku. Namche Bazar má spoustu hotelů, kde se můžete ubytovat, má internet, má televizi, má veškeré vybavení, na které jsme zvyklí, které v jiných částech Nepalu není, ale tím, že ti turisté tam nosí peníze, tak se to tam podařilo tu infrastrukturu vybudovat. My jsme ten nocleh opět měli stejně, jak jsme měli v předchozích dnech, to znamená na jedné z teras nad městem byly postaveny stany a měli jsme krásný výhled do údolí na celé město a na okolní hory. Byli jsme se podívat i v centru města, což je vlastně jedna obchodní třída, kde opět hlavní zdroj příjmu je poskytování jednak stravovacích služeb a jednak obchod se zbožím nutným do hor. Co se týče lidí v tom městě, tak to tam vypadalo tak půl na půl, jako půl obyvatelstva, které se tam pohybovalo, bylo západní civilizace, to znamená Evropané, Američané, Australané, i Asijci, to znamená Japonci a Korejci, a z druhá půlka byla místních, kteří se starali o ty hosty. Následující den ráno jsme měli takzvaně aklimatizační túru. Aklimatizace ta spočívá v tom, že tělo, které není zvyklé na nadmořskou výšku, takovou, která tam byla, to znamená kolem těch 3 až 4 tisíc metrů nad mořem, potřebuje rozmnožit červené krvinky, aby se vám lépe dýchalo, aby si zvyklo na tu nadmořskou výšku. Takže byla naordinovaná túra do údolí, kterým se jde k Cho Oyu. Takže to byl takový celodenní trek, kterého se docela vyklubalo takové martyrium, protože to bylo docela dlouhé, takže asi 10 hodin jsme šlapali. 5 hodin tam, 5 hodin zpátky, takže nám to dalo docela zabrat, ale zase jsme viděli spoustu vesniček, spoustu lidí, krásné prostředí. Takže to bylo velice příjemné, byť jsme byli večer docela unavení a ti, kteří, dejme tomu, nesportovali a nebyli zvyklí, tak ti byli, bych řekl, úplně zničeni a nedovedli si představit, že by následující den zas měli šlapat někam do kopce. Dobrá večeře a spánek všecko vyřešili a následující den jsme se vydali do další vesnice, kde jsme měli navštívit slavnou nemocnici Sira Edmunda Hillaryho, který v rámci toho, že byl první na Everestu a Nepal si oblíbil a místní lidi, tak z těch prostředků, které získal propagováním toho svého výstupu a toho horolezectví z výnosu z knih, tak zainvestoval a nechal postavit nemocnici. Ta vesnice se jmenovala Kunde a byla to taková opravdu malá vesnička, ve které nežilo moc obyvatel, nicméně poskytovala pro tu spádovou oblast zdravotnické služby místním obyvatelům, případně i turistům, kteří se tam dostali do nějakých malých drobných problémů. Pod pojmem nemocnice si my představujeme prostě zařízení obrovské, které je vybaveno tím nejmodernějším, co je k dispozici. Tam to je spíš nízký dům, ve kterém se střídají medici a různí nadšenci zdravotní a pomáhají tam ne za peníze, ale za to, že můžou být v Nepálu a že můžou těm lidem pomoci. My jsme na to byli nějakým způsobem připraveni a přispěli jsme té nemocnici tím, že jsme jim předali nějaké léky plus nějaké finanční prostředky, aby se jim dařilo lépe, aby mohli pomáhat.
Cesta probíhala v pohodě, s tím, jak jsme nabírali postupně nadmořskou výšku, tak se začaly objevovat problémy u některých již přes den, že je bolela hlava, že měli problémy s intenzitou chůze. A u většiny se objevovaly problémy teda v noci, které spočívaly v tom, že tělo jak usíná, tak zpomaluje dech a tím, jak tam v ten vzpřívající nadmořskou výškou ubývá kyslíku, tak tělo se není zvyklé, se začíná dusit. To znamená, vy usínáte, zpomalujete dech a za chvilku začnete lapat po dechu a probudíte se. Takže tohleto absolvujete třeba 30x, 40x za noc a ten spánek není zrovna úplně výživný, byť je člověk unavený a nikdo ani nedoporučuje brát nějaké medikamenty na spaní, protože ta reakce toho dušení je správná, i když je nepříjemná, protože to tělo si musí zvyknout na to prostředí a na to, že toho kyslíku tam je třeba 50% oproti tomu, jak jsme zvykli tady u nás doma. Postupně s výškou samozřejmě se i v noci ochlazovalo. V jeden moment dokonce jsme se probudili a byl sníh na loukách, byť poprašek, ale bylo zima docela, takže to byla taková změna proti tomu celému údolí, kterým jsme šli, které připomínalo spíš údolí někde tady v Jeseníkách nebo v Tatrách. Postupně s výškou samozřejmě ubývalo lesního porostu, krajina se měnila, přibývalo horský hluk a z mraku začínaly vylézat horské štíty, vysoké, zasněžené, které nám dodávaly takový ten pocit, že jsme opravdu ve vysokých horách a byli jsme celý natěšení, že uvidíme samozřejmě nějakou známou horu, o které jsme četli. A to se nám splnilo, když jsme na konci údolí jednoho rána uviděli Amadablam, což je taková fotogenická hora, která připomíná sedící sfingu. A ta nám byla odměnou za to utrpení v vozovkách, které jsme absolvovali doteďka a neměli jsme možnost nic vidět, šli jsme neustále tím údolím, takže jsme konečně viděli známou horu, vysokou horu, která má přes 6000 metrů a na kterou se taky chodí speciální trek, ale to jsme neměli v plánu, takže my jsme tu horu Amadablam jenom obcházeli údolím. Zhruba po 5 dnech chůze jsme se přiblížili ke konci, nebo k začátku, záleží z které strany se na to díváme, takže z naší strany začátku ledovce Kumbu, což je opět slavný pojem, což je ledovec, který stéká z Everestu do údolí a přes který přešly generace horolezců mířících na nejvyšší horu světa, případně na vedlejší Lhotse. Cesta po ledovci připomíná pro místní Ostraváky cestu po Haldě, protože ten led opravdu vidíte jenom výjimečně. Celý ten ledovec je posypán horskou sutí, byť samozřejmě ty kameny jsou barevné, jsou to různé nerosty, je to pěkné, ale jdete z kopečka do kopečka neustále nahoru dolů a té cesty neubývá, takže je to svým způsobem nezáživná cesta, byť je to zajímavé, něco zajímavé. Připomínalo nám to nejvíc teda pochod po Haldě, kterých tady v Ostravě ještě pár máme pěkných. Postupně jsme se dostali až do takzvaně našeho základního tábora, kde jsme měli nocleh a z kterého jsme měli vystoupit na nejvyšší místo našeho treku, což byl takový výběžek skalní Kalapatar, zhruba ve výšce 5500 metrů nad mořem, z kterého je nejpěknější pohled na Everest a na Lhotse, to znamená na ten cíl, který jsme si vysnili, že uvidíme Everest v té plné kráse. Došli jsme tam někdy odpoledne, bylo pěkné počasí, tak jsme byli tak natěšení, že jsme, nebo většina z nás vyběhla prostě do toho svahu a snažili jsme se ten Everest vidět, protože přiznejme si v Nepálu nebo v Himalajích počasí velice silný hráč a byli jsme rádi, že ten Everest teda už vidíme, protože na druhý den mohlo být škaredě, byl by v mracích a my bychom teda Everest třeba vůbec neuviděli, akorát bychom měli pocit, že jsme pod ním byli. Tak jsme se tam vyběhli, nafotili, samozřejmě ta výška už s náma trošičku cvičila, takže slovo vyběhli je takové příliš silné.
Když jsme se vrátili, tak nám průvodci nabídli, že kdo chce, jelikož byl čas na večeře, tak se může zajít podívat do základního tábora pod Mount Everest, kde vlastně všechny ty výpravy mají ten svůj base camp, a z kterého vycházejí přes ledopád Kumbul na Everest. Pár se nás rozhodlo, že teda půjdem, a byť jsem teda na horách strávil už hodně a měl jsem za sebou třeba už výstup téměř na 7000 metrů, tak jsem udělal jednu chybu a na tu procházku do toho base campu jsem si nevzal žádnou vodu. A ty 2 hodiny po tom ledovci tam a zpátky mi dali docela do těla, protože bez vody v té výšce je to docela fatální chyba. A před vlastně tím finále, což mělo být na druhý den brzo ráno, když jsme měli jít na svítání nad Everestem, na východ slunce nad Everestem, tak jsem dostal třesavku a vypadalo to, že nikam nepůjdu. Nicméně jsem se docela hodně napil čaje, zavodnil jsem se, usnul jsem asi na 20 minut, takže ta třesavka a ta únava se mě spadla a ve 3 ráno jsme byli zbuzeni, že teda jdeme na východ slunce pod Everestem. Tak brzo ráno tam bylo docela zima, naším odhadem tam bylo tak minus 15 stupňů, byť byl závěr léta. A vydali jsme se s čelovkama umělým světlem na ten Kalapatar, ze kterého jsme měli pozorovat východ slunce nad Everestem. Toto je jeden z nezapomenutelných zážitků, který jsem zažil, protože opravdu bylo nádherné počasí, bylo vidět všechny významné vrcholy v této oblasti. Kalapatar třeba je, ten výběžek je těsně pod více než 6000 Pumori, což je taky taková fotogenická hora, na kterou se taky chodí. No a jak v kině jsme měli před sebou panoráma Everestu z Lhotse a někteří ti rychlejší opravdu už viděli ten východ slunce přímo už z Kalapataru, já jsem to nestihl, ale nějak těsně pod vrcholem těch 5500 metrů jsem viděl východ slunce nad jižním sedlem Everestu, což bylo překrásné a až bych řekl, že dojímavé. Takže jsme celý zmrzli, došli na Kalapatar a čekali jsme, až ty sluneční paprsky nás ohřejou, a během půl hodinky bylo už příjemně a bylo teplo a my jsme tam asi 2 hodinky seděli, fotili, pozorovali teda Everest a pozorovali tu nádheru přírodní, která tam je k dispozici. Teď nás vlastně čekalo už jediné ve zdraví dojít teda až zase zpátky do Lukly. Takže z Kalapataru jsme šli zpátky do našeho základního tábora, tam už byly zbalené věci, něco jsme pojedli a vzhledem k tomu, abychom nebyli zbytečně ve vysoké nadmořské výšce, protože jsme prakticky všichni měli s tím nějaké problémy, tak jsme upalovali dolů údolím přes ledovec a dolů údolím do nejnižšího místa, kam jsme měli dojít, ať si to tělo trošičku odpočine. Vážení přátelé, to je pro dnešek vše a příští týden se uvidíme znovu při pokračování vyprávění o Nepálu.